Dobrý den, milí diváci. Začíná deník z jihovýchodní Moravy. Vítejte. U základní školy sportovní v Uherském Hradišti se tyčí opravená socha od akademického malíře Jana Habarty. Akce si vyžádala náklady přesahující 30 000 korun. Přednedávnem dokončilo Uherské Hradiště zásadní opravu chodníků v blízkosti základní školy sportovní. Nyní byla úprava přístupových prostor ke škole doladěna obnovou sochy čtenářky. Je to vlastně současné umění, i když už od nežijícího autora, ale autora velice kvalitního. Jedná se o dílo akademického sochaře, takže i ta plastika má svoji hodnotu, i když ne zatím historickou, a určitě i na tady toto místo patří. Dílo od Jana Habarty si vyžádalo několik zásadních úprav. Očištění sochy, její doplnění v místech mechanického poškození a ošetření formou zpevnění provedl restaurátor František Zhoř. Město na obnovu vynaložilo 32 000 korun. Je to vlastně završení procesu, kdy přístupové komunikace do základní školy sportovní byli v havarijním stavu. Takže tam se poměrně nedávno podařilo udělat komunikace nové. I díky opravě čtenářky se prostředí před školou proměnilo ve velmi příjemné a pohledné prostranství. Uherské Hradiště zvažuje doplnit na jaře 2019 do těchto prostor ještě lavičky. Představení aktualizované strategie bezpečnosti silničního provozu Zlínského kraje na období dalších dvou let bylo hlavním bodem konference Aktivně s BESIPem. Akci uspořádal Zlínský kraj společně s Centrem služeb pro silniční dopravu. Aktualizovaná strategie, kterou představili zástupci Centra dopravního výzkumu, přímo cílí na konkrétní problémy týkající se bezpečnosti silničního provozu ve Zlínském kraji. Navrhuje nápravná opatření, jak tyto problémy řešit a tím snížit počet dopravních nehod. Strategie doporučuje zaměřit se na tři základní oblasti. Jsou jimi bezpečné pozemní komunikace, bezpečné dopravní prostředky a bezpečné chování účastníků silničního provozu. Zlínský kraj si nestojí zrovna nejlépe ve srovnání s ostatními kraji. Jsme někde mezi 11. až 13. místem ze 14, což není věru lichotivé. A zamýšlíme se právě nad tím, jak v nějaké spolupráci, koordinaci, jak s, řekněme, té státní správy, samospráv, dalších neziskových organizací, nebo i třeba policie a ostatních orgánů tuto situaci zlepšit. Co se týká bezpečných pozemních komunikací, hlavním bodem zůstává soustředit se na výstavbu obchvatů měst a obcí a také na úpravu míst nebezpečných pro chodce a cyklisty. Důležité je také věnovat pozornost preventivní programům zacíleným na jednotlivé účastníky silničního provozu. Určitě některá opatření už nyní činíme a také se ve spolupráci jak s krajským koordinátorem, tak jak už jsem říkal, s těmi orgány, organizacemi, městy budeme snažit, jak si tu situaci zlepšit. Při zvyšování bezpečnosti silničního provozu je také důležité nezaměřovat se jen na silnice prvních až třetích tříd, ale i na místní komunikace. V tom může výrazně pomoci vytváření místních strategií, které městům ukáží, jakým směrem se mají vydat. Průkopníkem jsou v tomto ohledu Otrokovice, které si nechali zpracovat svoji místní strategii. Tím pádem chtějí jít příkladem ostatním městům, aby šli jakoby touhletou cestou a vytvářeli pro své obyvatelstvo bezpečné město. S ohledem na dopravu. O tom, že Otrokovice snad v této své aktivitě nezůstanou jediné, svědčí to, že město Kroměříž má ve svém rozpočtu na příští rok vyčleněny finanční prostředky na zpracování takovéto strategie. Stejný dokument se chystá nechat zpracovat také Valašské Meziříčí. Rekordně velký zájem provázel preventivní akci Movember v kyjovské nemocnici. V rámci ní mohli zájemci bezplatně podstoupit test na vyšetření prostaty a odhalit tak případná zhoubná onemocnění. Tento vstup patřil v první polovině listopadu v areálu kyjovské nemocnice k hodně frekventovaným. Vede na oddělení klinické biochemie, kde odběry v rámci kampaně Movember probíhaly. Přišlo 644 mužů, kteří si nechali odebrat krev na vyšetření prostatického antigenu. Akce se uskutečnila podruhé. Pro srovnání, v loni možnosti využilo ještě o 60 lidí víc, tehdy ale kampaň probíhala po celý listopad. Oproti loňsku jsme to zkrátili na poloviční dobu, prakticky přišlo stejný počet zájemců, takže musíme na to vyčlenit lidi.
Vyšetření spočívá v odběru malého vzorku krve a zjištění hladiny PSA. To je látka, která se v krvi vyskytuje a je základním ukazatelem možného zhoubného onemocnění. Riziko výskytu rakoviny výrazně stoupá u mužů starších 50 let. Poprosím vás ukázat ruce, protože to bude odběr ze živy. Filip Zdražil má do 50 sice ještě daleko. I tak možnosti bezplatného testu využil. Vždyť statistika je neúprosná. Na rakovinu prostaty jen v České republice zemře více než 1300 mužů ročně. Já mám z jehel a odebírání krve od malička fobii, ale prevence je důležitá a navíc akce byla zdarma, takže to rozhodování nebylo vůbec složité. Pan Filip může být klidný, jeho krev je v pořádku. Z téměř 650 odebraných vzorků, ale laboranti objevili zhruba 5% pozitivních případů, které si vyžádají podrobnější zkoumání. Díky obrovskému zájmu Kyjovská nemocnice akci příští rok nejspíš znovu zopakuje. Hodonínská loď Konstancie definitivně ukončila letošní plavební sezonu. Jeřáb přesunul na staré rameno Moravy, kde přečká celou zimu. Neobvykle pozdě se letos přestěhovala největší hodonínská loď Konstancie z hlavního toku Moravy na slepé rameno. Každoroční rituál oddálilo teplé počasí, které prodloužilo sezonu plaveb přístaviště u jezu. Letos opravdu sezóna, to je jedna z těch nejlepších, já bych řekl možná, že asi ta nejlepší. Dlouho teplo, ale bohužel my jsme nepočítali, že to vyjde až do října. Člověk byl připravený září, dobře, no tak říjen přehodíme lodě prásk. Ono říjen nádherně teplý, čili ta sezóna se prodloužila. Na stěhování Konstancie se přišla podívat asi 20 zvědavců. Vidět velkou loď v několika metrové výšce se nepoštěstí každý den. Vzhledem k nízkým teplotám už ale nešlo s přesunem otálet, aby loď neuvízla v případném ledu. Je potřeba ty plavidla všechny z toho hlavního toku vyhodit ven. Ne kvůli tomu zámrazu, ale kvůli tomu, když ty ledy potom tají a udělají se ty kry, tak oni tím šungem, tím proudem by ty lodě rozsekali. Plavby v přístavišti budou v zimě pokračovat jen na Staré Moravě. Nabízí se úsek do centra v délce přibližně 800 metrů. Pokud se najde dostatečné množství zájemců, možná se Konstancie v zimních měsících někdy propluje, ale spíše ji nahradí menší loďky. Tam je spíš používaná korálka a samozřejmě tady to malé plavidlo ještě jedno jakoby v zimních plavbách dolů do centra města. Přesouvání Konstancie Jeřábem na její zimoviště je už každoročním evergreenem. Skončí jen v tom případě, že se podaří plán vybudovat nové přístaviště u Staré Moravy a nové plavební komory. To by zimní zabezpečení lodí u jezu výrazně zjednodušilo. V sídle krajského úřadu ve Zlíně se uskutečnilo setkání zástupců spolků zaměřených na environmentální vzdělávání, výchovu a osvětu dětí. Součástí byl také křest publikace Pro mladé rybáře. Environmentální vzdělávání, výchova a osvěta ve Zlínském kraji je oblastí, do které se zapojuje celá řada organizací, od školských zařízení, střediska volného času či úřady. Ty realizují rozmanité programy a projekty pro děti a mládež. Právě těmto spolkům a jejich zástupcům bylo věnováno setkání, které se uskutečnilo v sídle krajského úřadu ve Zlíně. Jedná se vlastně o křest výukové knihy pro mladé rybáře, byla to publikace, kterou vlastně ve spolupráci s místní akční skupinou Buchlov vytvořil Moravský rybářský svaz a vlastně obdrží ho každý rybářský jednotlivý svaz místní, který vlastně bude nové příchozí mladé rybáře podle tohoto výukového vlastně programu vyučovat. Kromě rybářů byli mezi přítomními také včelaři, myslivci a chovatelé. Diskuze byla věnována podpoře a spolupráci, kterou mohou se Zlínským krajem navázat. Příkladem byl pracovní sešit a učebnice Moravského rybářského svazu, která vznikla právě díky finanční podpoře kraje. Naším cílem je, aby všechny děti vlastně ve Zlínském kraji dostali stejnou příležitost, aby ten výukový materiál byl kvalitní, aby se děti kvalitně připravovali, aby se samozřejmě připravovali zábavnou formou, protože Jan Amos Komenský je z našeho kraje. Takže já si myslím, že tady v téhle publikaci jsme splnili všechna tahle ta, řekněme, důležitá učení směrem vlastně k výuce mladých lidí. Margita Balaštíková, která se této problematice naplno věnuje, dokonce získala cenu za přínos k rozvoji environmentální výchovy, vzdělávání a osvěty ve Zlínském kraji. Zasloužila se jak o navýšení finančních prostředků v programu na podporu ekologických aktivit, tak za iniciování nových projektů. Výtvarník Ašot Arakelian oslavil své jubileum výstavou. V Uherskohradišťské galerii Vladimíra Hrocha představil k svým 70. narozeninám desítky olejomaleb.
Květinové kompozice, staré domy či vyobrazení uliček milované Prahy mohli zhlédnout návštěvníci výstavy, kterou uspořádal Ašot Arakelian ke svým 70. narozeninám. Umělec pochází z Arménie, ale desítky let tvoří v ateliéru v Dolním Němčí. Právě tady vznikla většina děl, která zrcadlí průřez jeho tvorbou. Moje obrazy většinu já malu špatně. To je železný špatlí. Prvýkrát já viděl jsem Moskvě, můj učitel, on to maloval železným špatlím. Je to není každý malý tak zvyk na to. Já za ty roky už zvykl jsem na tu techniku. S ním možno pracovat taky věci, které dává velice jemnější, tak už zvykl jsem. Umělec má za sebou řadu autorských i kolektivních výstav. Svá díla prezentoval nejen v České republice, ale také v Německu, Itálii, Rusku, Slovensku či Arménii. Jeho rukopis lze poznat nejen podle špachtlovací techniky, ale také podle zářivých a pestrých odstínů olejových barev. K jejich používání se propracoval postupně. Od začátku akvarel, potom guáš, různé tuška, různé. A teď je postupně, já vybral jsem svoji cestu a to maluji jenom olejem. Vernisáž v galerii Vladimíra Hrocha si nenechali ujít nejen kolegové z oboru, ale také široká veřejnost. O slavnostní atmosféru se postarala cymbálová muzika Kunovian. Výstava v Uherském Hradišti je k vidění až do 10. prosince. Zpestřit si sváteční den kulturním zážitkem a k tomu v přestávce ochutnat i svatomartinská vína. Takový program připravila pro všechny své příznivce Základní umělecká škola ve Veselí nad Moravou. Letošní koncert představil ty nejlepší, kteří kdy prošli jejími branami. Každoročně pořádá Základní umělecká škola ve Veselí nad Moravou 17. listopadu sváteční koncert. Tradici neporušila ani tentokrát, kdy zároveň oslavila významné výročí. Již 15 let totiž škola působí ve stávající budově. Letošní koncert byl výjimečný i obsazením, které se zcela lišilo od předchozích ročníků. Každý rok jsme na to zvali významná hudební tělesa, například Janáčkovo kvarteto, pěvecký sbor moravských učitelů, slovácký komorní orchester, Kotača, orchestra a podobně, a letos, protože současně máme 15-leté výročí působení v nové budově, tak jsme se rozhodli, že pozveme naše bývalé absolventy, kteří nějak uspěli v hudebním životě, věnují se umění profesionálně anebo třeba dokončují Akademie muzických umění. Koncertní sál Základní umělecké školy patřil těm, které si tato hudební instituce sama vychovala. Ve 12 bodech programu vystupovalo 19 účinkujících, kteří představili pestrou škálu uměleckých dovedností. Budou tady dva herci ze Slováckého divadla, takže bude tady i divadelní sketch. A na závěr právě zahraje na saxofon naše žačka spolu s doprovodem komorního orchestru. V posledním vystoupení zahrál komorní orchestr skladbu Anny Urbaničové, saxofonistky, která na Základní umělecké škole studuje již 12 let. Mladá autorka hledá inspiraci nejčastěji v přírodě. Hrozně ráda si dělám takové touky do přírody a já vždycky mám nějaký výlet a mě to hrozně inspiruje, prostě ta krajina okolo a všechno kolem mě, tak nějak. Nadaná muzikantka se nyní soustředí zejména na to, aby mohla pokračovat ve studiu hry na saxofon na konzervatoři nebo na Janáčkově akademii muzických umění. Dnes to byla poslední zpráva. Budu se těšit zase příště. Na viděnou.